tady Pavel Praha, rozuměl jsem, že stoupáš na Boubín asi ve výšce 1100 metrů. Roger, Roger, jsem ve výšce 1100 metrů, QTH pod Srní hlavou, stoupáme na Boubín. Jseš tady u mě trojkou a já budu pokračovat ve výstupu, takže zatím se měj, díky za spojení a snad se ještě uslyšíme z vršku.